Messi, Maradona. Nejhezčí byl asi minulý rok za Žižkov proti Vlašimi, když jsem z 25 metrů to dal do víka. Asi Teplice, protože jsem se proti ním vlastně zranil na 2 měsíce, takže asi tak. To, kdybych nebyl fotbalista, tak bych rád měl třeba kapelu a byl zpěvák s kytarou nebo tak. Arsenal Barcelona se mi líbí. Z takový novodobý historie jsem hrál výborně s Davidem Pavelkou v Liberci. Útočit. Rád dělám jiné sporty jako hokej nebo tenis. Piju už celkem dost koly a měl bych se asi víc protahovat. Ta moje. Třeba Ráno nebo Anděle od Kuby Děkana.